Takže čau všichni, přišel mi valíček společně s Vontym sponzorský tričko Extreme Fingerboardy. Svat, Inclaros, Berlinwood, Black River, prostě nálepky a tady. Extreme Fingerboarding, fakt pěkný, povedl se. Team Rider. Takže dá se koupit na stránkách Extreme Fingerboarding za 350 Kč. A s Team Rider je přímo pro jezdce. Tak pěkně si určitě doporučuji. I'm gonna have to back my